Ahoj, já jsem Goldík a dneska si tu postavíme takový menší speciálek právě za těch 100 odběratelů, tak můžeme jít na to. Ještě před začátkem videa vám chci říct, že tohle není ten speciál, jak jsem vám říkal v minulém videu, je to jiný, ale určitě si užijete. Tak jo, co my vlastně budeme dělat, to si ukážeme v tajtom programu. Takže moc kreslit neumím, ale snad vám to nějak ukážu. Takže vezmeme si tady na to ještě správnou barvu, což bude taková šedivá, přesně. Okay. Tak a tady vidíte místo, kde bych to chtěl mít, ještě si tu dáme velikost. To by, já to ani nevidím. Jo, vidím, aha, to je moc malý. Tak dá, jo, to je ideální. Doufám, že to vidíte. Tak a teďkon, chtěl bych to udělat tady na tom místě. Vlastně, že by to stalo na těch pecích. Ty pece vůbec nepůjdou skoro vidět, takže nebudu ani zavazet. Tak a uděláme takhle schody nahoru. Tady to pak zazdíme jako, nebojte, villageři přežijou. Pepa a Karel. Tak a tady pak uděláme. Teď konci vezmeme červenou barvu, která je tady. Tak. Teď tady uděláme červený, takhle červenou podlahu. To bude jako YouTube logo. Pak zatím uděláme taky takhle červenou ještě. A doprostřed normál, ano, přesně bílou, tak. A doprostřed, to je furt červená, počkat. Ano, to chci. Je to, doufám, už to. Ne, počkat. Bílou tady. Tak, tady. Pak uděláme takhle. Samozřejmě to celý bude vyplněný červenou a pak tady okolo můžeme udělat ještě nějaký sloupy třeba z briku. Takže můžeme jít na to. Takže jsme tady a my si tady můžeme vzít první bloky, který budeme potřebovat. To jsou tady ty schody právě. A asi to můžeme stavět, no takhle nejdřív si vypočítáme, kolik to je bloků. 1, 2. 11 bloků, takže my to budeme potřebovat stavět na 5, 4 a 6. Takže tady, tady, tak, tak. A teďkon budeme to stavět semka, tady. A ještě to napojíme sem, aby to byly celý schody. Tak. A pak semka jako detail můžeme teoreticky dát. Aha, to jsem nechtěl, a to jsem taky nechtěl, nevadí. Tak to skopem. Ale takhle schody, aby to vypadalo prostě, že to jde nahoru. A je to dobrý, dobrý. Tak, super. A teď to samý uděláme tady. Jo, to jsem zase přesně nechtěl. To jsem taky nechtěl. Ne, nevá. Tak. Tak půjde, co? Dobrý. To samý udělat tady ještě dvakrát. Jo, a... aha. A tak jo, dobrý, máme to. Takový menší detail. Tak tady na tom, teďko možná uděláme ještě takhle jedny schody. A teďko tady začneme dávat asi vlnu, která půjde takhle kolem okolo. Neudělal jsem to hranatý, protože YouTube logo taky není hranatý. Tak a teďkon tady půjdeme zase udělat takhle obrys toho. A i když tady nemůžeme udělat přesně tu špičku jak u YouTube loga, i když, no nemůžeme, no, protože by to nevycházelo. Ale my uděláme jakoby jenom takhle. To hlavní pak bude tady. A mám bílou vlnu, nemám bílou vlnu, tak já si první skočím. Tak, teď to sem položíme a máme tak nějak. To je hodně divný, já vím. To nevypadá jako YouTube logo vůbec. Ale to hlavní teď přijde tady za náma. Teď máme jako takovou první čtvrtinu. A teď jdeme tady. Je to úplně to samý.
Akorát ten obrys, jakož to budeme stavět do výšky, tak bude trošku těžší. Že to tady takhle vyskládáme. Hele, vidíš, že tady to bude moje. To nebude tvoje. Máte tam pracovní stoly. To musí stačit. Tak, takhle to bude nějak vypadat. A jo, počkat. Tak tady to tím pádem musí pryč. Jak dobrý. Jo, nějak takhle. A jak vysoký to vůbec uděláme? Takže mohlo by to být vysoký třeba, je to jeden, takže 2, 3, 4, 5. Když uděláme tohle a to samý uděláme tady, 1, 2, 4. Tak teďkon, jo, zase tohle. Tak ještě to propojíme. Tak to vypadá celkem dobře a myslím si, že by se tam mohl vejít i pořádný tady to. Takže to jdeme asi postavit. A bohužel nám to nevystačí. No. Ale my tady budeme vlastně stavit ještě tady to. Ale stejně jak to koukám, tak nám toho jeden blok nevystačí. To je jak na schvál. Takže my to uděláme, jelikož tady to je prostředek, takže my to uděláme tak, ještě aby to nespadlo do bajdu. A to se ne... To spadlo do bajdu! Nespadlo, no to spadlo dolů, to dobrý. A stejně tady to bude. Pak to ještě zničíme tady, jo, to máme. A teďka jenom co jsem tady by to měl, jo, je to tu, uf. By bylo naštěný a stejně o ten jeden blok to bude. No, to jsem trošku naštvaný, že nám to nevyšlo, že budu muset utratit další písek. Nevadí. Chtěl jsem to postavit, takže musím za to zaplatit nějaký taky dražší věci. No, takže fakt kvůli jednomu bloku. No, tak já pro něj jdu. A nebo mě napadla ještě lepší věc. Udělat to společně i ze skla, aby to prostě nebylo jenom tady dvě typy červený, ale aby to bylo třeba i takhle. Taky tuhle bílou dáme pryč, třeba tam jsem ka bílý. Tak, to vypadá docela hezky za mě. Takže takhle. Bude to tu různě takhle udělaný, prostě aby to nebyla jen červená. Semka dáme třeba, no, to je ohodně, no dobře, takhle to není zrovna hezčí, to udělat třeba semka, takže tam dosáhnu, ne, dobrý, tak, super, a no jo, to vypadá celkem hezky, jenom když tak, to se buklo, jenom když tak za to bych dal třeba tady, to, takže tam se musím, nějak by to udělal vždycky vlně. Tam je moc trápit nebude, když ji ztratím. To tu skopem. A jenom tady zatím ještě dáme... To bylo? Za to ještě dáme tady ten konkrét, aby to vypadalo trošku líp, protože když je pak zatím bílá, to není moc hezký. Stejně mi ten jeden blok bude scházet, tak tam dáme tu vlnu. Ono se nic neděje, tak tady dáme zase bílý konkrét. Tak, teď se jen kouknout, jak to tam vypadá. No jo, to vypadá hezky. Ta vlna tu moc nejde poznat, když to ani skoro nejde vidět. Takže to teď jdeme skopat. Protože tady to nepotřebujeme. Tak a teď další čtvrtku máme hotovou, takže už takovou půlku máme hotovou. Teď se tady vezmeme stone bricky a jednoduše to zastavíme. To je co s tady tím dělat. A uděláme to asi až takhle, takže tady jdeme zase udělat tohle. Vylčené, běž pryč, ne, on neschodil, neschodil to, ne, běž pryč. Karle, běž pryč. Karle, nechci jít pryč.
Tak, dobrý, díky Karle. Obestavíme to až tam, kam to nejde vidět, takže tady pak skončíme. Jo, takže ještě takhle, takhle, nemoc. Tak dobrý, i místo torčky to dáme taky, na to pak dáme nějaký lepší osvětlení, co by hodil, nevadí. A teď dáme ještě sem. Sem. A semka ještě a tady zničíme ty pece. Ještě semka to dáme. Jak ty pece jsou na... Už jsem vyhodil, tak já máčka místo dvojité V, kvěčko. Tak semka to ještě dáme. Tak, super, nejde to vidět. Takhle vždycky přijdem a tady budu pak říkat ahoj ahoj, vítám vás u nového videa. A tak teďkon tady, jenom aby to nebylo prostě YouTube na YouTube, tady uděláme ještě třeba takovou dekoraci, nevím, dáme to si, jo, přesně, ještě to dáme sem, skvělý. Tam to dáme takhle. Tady to je prostředek. Ne, ty dva jsou prostředek, takže tady to vykopem. Dáme semka tohle. A semka dáme tohle. Tady bude tak, prostředek jsou tady ty tři bloky. Dáme takhle. Tady zase bude ten. Takhle nějak. To musím udělat od spoda. Dáme semka schody. Semka taky. Takhle ne. Schody mi spadly, nevadí. Zase ne. Nemá. Tak kde má tu vlnu? Tady máme vlnu. Tak to si zase vrátíme. Super. Tak vlnu zničíme. A jo, už se to nevejde, to jsem přesně chtěl. A dáme to takhle. Jo, dobrý. Akorát teda mi tam trošku nesedí tohle sto. Jo, už mám nápad. Počkejte chvilku. Tak ještě jsem to trošku upravil. Tady takhle ty bloky chiseled stone brick, tak jsem dal takhle po třech na každou stranu. A co vy dva? Vy tu nemáte co dělat, to je moje, jste pryč. A takhle mám, takhle když tady se tak rádi procházejí, mají rádi černou a bílou, tak mi napadlo, že v příštím díle jim uděláme domečky. Aby tady nebyly prostě to, aby nebyly jenom nějaký pracovníci, kterým jsem vlastně zaskládal právě práci. Jo, jedinou práci mají tady. A to je všechno. No, můžu skočit sem a vlastně jo, tady. No a to je vlastně všechno. No, ale tady to je z tady toho videa už všechno. Díky moc, že jste se koukali. A tady budeme už v příštím díle, tak tady vás budu zdravit. Takže se mějte, ahoj.